Sestry a bratři, 40 dnů jsme se připravovali právě na tyto svátky, do kterých vstupujeme. Prožíváme je ve svém životě ne poprvé, ale přesto nám liturgické slavení dává možnost vstoupit úplně novým způsobem, dnes konkrétně s Ježíšem do večeřadla. A tak se zkusme na chviličku zastavit u Božího slova, protože je živé, protože je aktuální. A Bůh právě skrze něj chce promluvit do reality života, ve které žijeme my teď na tomto místě. Otvíráme knihu Exodus, druhou knihu Bible. Slyšíme tam o přikázání, které Izrael skrze Mojžíše a Árona dostává, o zabíjení velikonočního beránka. K těm textům se ještě budeme vracet ve vigílii zmrtvých vstání. Hned na začátku tam zaznělo, tento měsíc bude pro vás začátkem měsíců. A my si uvědomujeme, jak velké věci Bůh začal konat v izraelském národě právě skrze tuto skutečnost, že prošel egyptskou zemí a že zachoval k životu ty, kteří měli domy označeny krví beránka. Kolikrát v dějinách Bůh podobně symbolickým způsobem promlouval ke svému lidu, aby si ho vedl a postupně připravil na to, co mělo být naplněním všech těch obrazů, které dával předchůdcům lidí žijících v Ježíšově době. A my právě skrze liturgické slavení, skrze to, že vstupujeme s Ježíšem do večeřadla, můžeme slavit ne jen obraz, ale pravé naplnění všech těch starozákonních předobrazů. A tak, jak slavíme při každé mši svaté a jak si to opravdu významně vždycky připomínáme každou neděli, stojíme ne před zabitým zvířetem, před zabitým beránkem, ale před obětí Ježíše Krista. A do těchto dnů teď vstupujeme. Ježíš, který se dává, Ježíš, který se stává Eucharistií, to je to, co dnes slavíme. A to je to, za co dnes děkujeme. Svatý apoštol Pavel nám to ve druhém čtení z listu Korinťanům znovu připomněl. Co jsem přijal, v tom jsem vás také vyučil. Právě tu noc a popisuje tam událost ustanovení Eucharistie, nejstarší, kterou vůbec máme. Chápeme, jak velké věci Bůh pro nás udělal? Bůh se stává pokrmem pro náš život a my za to chceme dnes Bohu poděkovat. Za to, že nezůstáváme na cestě našeho života sami a že nemusíme padnout únavou. A každý, tak jak tu jsme, si životem neseme nějakou těžkost. Buď to naší vlastní v oblasti duchovní, psychické nebo tělesné, anebo obtíž našich blízkých. A ať je to jedna nebo druhá skutečnost, doléhá to na naše ramena, tlačí nás to k zemi a my buď padneme nebo ne. Záleží, jestli se opíráme o svou sílu a moc, anebo jestli dovolíme, aby Bůh vstoupil. A to je ta druhá myšlenka, kterou bych chtěl dnes zmínit a kterou nám předává Ježíš z večeřadla. Když se sklání před jednotlivými učedníky a umývá jim nohy, když dělá tuto otrockou práci, má to svůj záměr. Ježíš ukazuje, že je nejen pokrmem pro náš život, ale taky tím, který velice věrně kráčí vedle nás, který nás podpírá,
často nese. A ať si to uvědomujeme nebo ne, s touto skutečností nemůžeme nic udělat. Boží láska je totiž neměnná, je absolutní. A skrze dnešní slavení máme vstoupit i do této skutečnosti. Bůh si mě zamiloval tak velkou láskou, že mě nepřestane hledat, že mě nepřestane podpírat. Ať mu za to děkuji nebo ne, ať jsem nebo nejsem vděčný, Bůh svou lásku bude prokazovat. Někdy víc a někdy méně viditelným způsobem. Ježíš se dnes ptá učedníku, chápete, co jsem vám udělal? A my vlastně na tuto otázku taky máme odpovědět. Chápeme vůbec, co Bůh pro nás dělá? A jestli budeme aspoň trošku pravdiví sami k sobě, musíme říct, my nechápeme naplno, co Bůh pro nás dělá. Jak daleko vlastně Bůh ve své lásce jde k člověku, jak daleko vstupuje do naší lidské bídy, jenom aby nás uchránil. Stojíme teď před volbou, kterou měli Ježíšovi apoštolové. Nechat si anebo nenechat umýt nohy. Za chvilku tuto skutečnost budeme symbolicky prožívat při umývání nohou 7 bratřím a sestrám. Ale my všichni se máme posadit a nechat Ježíše, aby se nad námi sklonil a dotkl se toho nejbolestnějšího v nás, nebo toho nejpotupnějšího, toho, co si neseme jako svou největší obtíž, ať už o tom lidé kolem nás ví, anebo ne. Tohoto se chce Ježíš dnes dotknout. A my opravdu stojíme před volbou, nechám si Bohem posloužit, anebo nenechám. Potáhnu svým životem svůj problém sám, anebo tam bude přítomen Bůh. Toto je nebezpečí nás věřících, že se snažíme pracovat pro Pána Boha, že se snažíme nějak solidně žít svůj křesťanský život. Ale stačí to? Bůh od nás chce mnohem víc, anebo bych možná spíš řekl, chce v tomto směru od nás mnohem méně. Chce, abychom si nechali posloužit a aby to všechno, co nám připadá jako náš křesťanský úkol, jako naše křesťanská povinnost, aby to byla teprve odpověď na lásku, se kterou se setkáme. A tak dovolme Ježíši Kristu, aby se nad námi dnes sklonil, aby se dotkl našich problémů, aby se stal naším služebníkem. Zítra do toho vstoupíme ještě hlouběji, když uvidíme Ježíše, jak jde sloužit až do úplné krajnosti, až do ztráty vlastního života. Už teď, v tuto chvíli, tento večer, při této bohoslužbě, možná právě teď, v tuto chvíli, v tuto minutu, vteřinu, řekněme ve svém srdci, Bože, já dovoluji, abys udělal v mém životě to, co sám chceš, to, co sám ve své prozřetelnosti ve vztahu ke mně uznáváš jako nejlepší. Jestli to Bohu dovolíme, začne se spása uskutečňovat v našem životě podle Božích představ a nejen podle těch našich. A náš život začne nabírat jiný, lepší, správný směr. Udělejme, prosím, teď v tuto chvíli toto rozhodnutí. Ať i ty následující dny, které budeme prožívat, nám nějak neprotečou mezi prsty, ale hluboce je prožijeme. Hlavním aktérem Velikonoc totiž nejsou lidé, ale Bůh. Dovolme mu, ať se stane naším služebníkem. Amen.